Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, jak dlouho bude tato rada jednat stejně jako hnutí ANO? Jak dlouho se bude sama popisovat jako nedostatečně inovativní a nedostatečně ambiciózní? Minulý měsíc jsem vás zde všechny vyzval k akci v reakci na varování OSN před bezpečnostní hrozbou ekologického kolapsu. Naději do budoucna máme, pokud začneme jednat jinak než doteď, společně, s ohledem na nové skutečnosti. Řešení ale není toto bezpečnostní varování delegovat pouze na k tomu naprosto kapacitně a pravomocemi nedostačující odbor ochrany prostředí a na jediného radního, který má sám na starosti mnohem víc gescí, než řešení klimatické hrozby nebo životní prostředí. Ohrožení naší bezpečnosti se musíte zabývat všichni. Proto děkuji těm z vás, kteří se tématem již začali seriózně zabývat. Mám proto pro vás drobný dárek v podobě keříku, který nejenže ozdobí vaši kancelář, ale bude poznávacím znamením i pro občany, že vážné věci berete vážně. Bohužel, doteď mohu z vás 65 předat keřík pouze dvěma. A to Martinu Bendovi z Prahy sobě a Jaromírovi Beránkovi z Pirátu. Děkuji vám, keříky jsou vaše odměna, ale konat musí především celá rada a radní. Budu rád, když budou keříky mezi vámi přibývat a s tím i zájem o bezpečnostní hrozbu pro všechny občany Prahy. V odpověď na interpelaci z ledna jsem dostal od náměstka Hubučka informaci, že aby bylo možno konat, je třeba změnit stávající fungování Prahy. No jasně, to není odpověď a akce. To je konstatování faktu, které to řada občanů navrhuje. Dozvěděl jsem se také, že Praha nemůže naplno spolupracovat s ostatními městy na řešení klimatické krize, protože, a to pozor, není dostatečně inovativní a není ani dostatečně ambiciózní, podepsáno náměstkem primátora. Dozvěděl jsem se také, že aby Praha vyhlásila stav klimatické nouze, muselo by její vedení chtít. Jak jinak? Minulý týden vládní ministr Brabec vzkázal nejen mladým lidem, ale všem občanům České republiky, že nic s tímto varováním dělat nebude. Prosím, nechovejte se aspoň vy tady v radě, která je složena nikoliv hnutí ANO a ČSSD, ale jinými stranami, nechovejte se jako hnutí ANO. Buďte aktivnější, postavte se za nás. Na závěr dotaz. Jak jste prosím varování OSN a občanů Prahy promítli do návrhu investic Prahy v roce 2019? Pavilonem Arktidy v zoo nechráníme ani sebe, ani zvířata z Arktidy. Děkuji za pozornost, budu rád za vaše reakce, nejen ze strany náměstka Hubučka, o tom, že jsme neaktivní a neinovativní, a budu rád, když se o to budete zajímat i další. Řada z těch věcí se tady dělá už od minulého volebního období, včetně těchto strategií.
A právě proto, že dneska žijeme v úplně jiném kontextu a víme mnohem víc informací díky té zprávě vyzvání klimatického panelu, tak právě proto tady je dneska řada občanů, kteří vás společně žádáme, abyste to vzali v potaz, že nejde jenom pokračovat v tom, co tady bylo započato v minulém volebním období, ale je potřeba reflektovat ten nový kontext. Já jsem tady minulý měsíc vyzýval k tomu, abyste si zamysleli společně a nejen to házeli prostě na jednoho radního, a zamysleli se společně, co může Praha maximálně udělat k tomu, aby se stala do roku 2030 ne třeba olympijská, ale třeba bezuhlíková, jako si ty cíle vytkly mnoha města, s kterými chcete spolupracovat. Prosím, tím, že tady budete říkat, co tady děláme a že se adaptujeme na klimatické změny, tak jenom opakujete tu rezignační retoriku, kterou použil ministr Brabec. A já doufám, že Piráti, STAN a tak dále, kteří jsou ve sněmovně v opozici, si nebudou chovat stejně jako vláda České republiky. Děkuji za pozornost.